nahlásil nového videa. No, vítáme. Teď jsem začal natáčet. Ty stojíš. Se laguje nějak. Ty se lagoval. Je tady ten papír, nedá to vzít, škoda. Já se tady nezmí. Děkuju za tamto. Ok, vezmu si klíč, oranžový, aspoň možná se k něčemu bude hodit. Zbraň mám. Ok, já se podívám. Ty to pig! A pigi nemá nohy, a prostě chodí někde. Kde? Ona je v tom Veventixe. Tady je fialový klíč. Jo, můžu prknout. Kde je to písmete? No, já tady mám teď zbraň. Jasně chábře. Chábro, jeden. Já nevím, který z těch klíčů si mám vzít. Nevím, jestli tady. Ale oni jen tam patří. Můžu jenom zeptat? Kde je Piggy? To mě taky zajímá. Nezmizla? Co to dalo? Já budu co mám? Jo, takhle. Já se víte. Ona je zase klavíš, kde? No. Potom, tady, kde je jezdící, tamto. Jezdící pás. Já jsem mu jezdícího pásu. Tady, tamto, kde se kupuje tamto, vidíš ho? Nebo tady. No teď nevím na co je, chábře. Ne. Já ho nevidím. On byl tady, na tom výtahu zasekli, v tom, vidíš ho? Cítíte to? On je v tom. Proč je můj... Dobrý, já zkusím postavit svoje jíst proti maku. No zatím. Uvidíte jenom tam ti diváci, koukej na ten jeho kanál, uvidí, jak staví. No. To bude tak asi. Logicky. No já popisky, já nevím, jak mám dělat teď popisky. No, ještě skopíruješ? Ty si musel udělat první to video. Jasně, chápře. Je to dřív dobré, než se zvon probere z té země. Nám to je... Poprknu už tam dej. Okay. Ale přidali nový věci. Kde je zelenej? Tak. Přidali nový věci. Zelená karta teď. Potom přidali nový věci. já... Chápře. To je. Mě teď hraje na tu zelenou kartu. No tady vůbec není. Já nemůžu stavět. Už dál. To je rozbitý. Někdo úplně... Hele, někdo tu zelenou kartu rozně bude mít? Nebo někdo ji nebude mít? Druhá možnost.
My jsme dostali k tomuhle. Vála, to mám vědět, jak k čemu jste se dostali. Opět, jsme se k tomu nedostali. Lidi, ale zaseknutá v tom. Tady to není nikde. Musíte postavit ten na bloku. Kámo, to prkno se rozbilo. To prkno se rozbilo. Znáš to prkno? Je. To prkno se rozbilo. Z jakého důvodu? Já nevím, já tady furt hraju tu hru, chápze. Wow, to jsem nevěděl. Utvoráme blbou zelenou kartu nebo páčidlo. Máte jenom kartu. A můžeš vědět, já, když dám zelenou kartu. Ne, tady je tenhle iPad. Můžeš vědět, já, když on má zelenou kartu. Já tady hraju. Šup. Mám. Já jsem otevřel, já jsem přivolil novýho robota. No. Co to je za co to? Znám brandu, znám, co to je za... Já mu to začal, víš kde? V bance. Chápze jeden. V bance jsem ho zapl. Já tu furt něco dělám. Já potřebuju... Tady máte. Nehodí. Tenhle děličák. Prostě ne. To je ten, to skoro dohrajeme. Ta týpky musí jít nahoru. Rychle než. Nemáme páčidlo, prohráli jsme. Kde máme to Game over. No, to bude naše první hra je v pytli. Chápze, jasně. No, můžete připojit. 1. I, H, K, H. Otržítko je. Yep. Títko 1. Jak se jmenuješ? 1. I, H, H. 1. I, H, H. H. G, H. Potržítko 1. Potržítko 1. Já bych přišel jak, že potržítko 1. Ty máš 2 účty. Ale to přišel jinak. Co děláš? Hlavně mi to nic se mazej.
Mě zajímá tohle. Ty můžeš pokládat věci, no tak to, Jenom že jak to mám nastavený. Počkej, já zkusíme jenom tyhle ty věci, zkusíme, jo? Takže já tě mám, počkej, Teď zkusíme jenom tyhle ty. tím budlik, jo ti se tak to dám pro tebe pryč. Jenom zkusíme tohle. Čekej, já to dám pryč, platí. Nech mi to, platí. Když to smažeš, všechno tady to, ty nepotřebný bloky taky. Jo, tady ty ještě, tady ten sloup a tohle. A ještě tam ten jeden blok. Na té budově je ten jeden blok, který tam taky překáží. Tady ten. Tady ty 2 bloky, na kterých stojím, jo? Tak si vymaš. A tyhle ty. Dobrý. Tyhle ty zdi? Jo, ty taky. Jo, to můžeš. Tady to ještě. Mě zajímá voda. Já si tu postavím. Items, jo, mám itemy. Teď musíme zkoušet, co to je, já mezi tím něco zkusím. To musíme v tom stavěcím, potom v tom normálním modě to zkusit potom. A kniha. No co je TNT, jo, to je na tohle vlastně. No pak ještě sem dám ještě jednu věc. Co? Náhodný věci. A taky se ptám, co to je. Stíhačka! Wow, stíhačka. A co na tom? Úplně normální stíhačka. Jaromeno. OK, já tu stíhačku, chádza. Bara. Bili. Ale, takže se na videu. Oni to diváci. Okay, to mám. Pomůže. Co? No, petle nic. Venku je stíhačka. Bara. Jaromeno kokosem. Co to dělá? Už to zjistil. Co? To nic nedělá, až ve hře. Takže až ve hře, jo? To počkej. Nic nedělej. Nic, vůbec absolutně nic nesmíš dělat, jo? Jo. Nesmíš. Já jsem tady potřebuji něco vzít. Mě zajímá, co to bude dělat, počkej. To třeba sem. Budem radši sem. A teď nic nedělej. Voda! Ale Jo, dobrý. Ta stíhačka. Ta odletěla možná. A co je tohle? To nevím. To je možná foťák, Jo, aha, to je foťák, vážně. Ne, to je nějaká vysílejda. No, teď se tady jsem My nemáme 3 prkna. No, bej, teď, jasně. Bara. Já tě plásím, bum! Ne. Chvátám. Teď. Běžím. Hle, plákni s tím. Já si to chci říct. Zkus jít do vody. Co se stane? Počkej, tady do vody ona nemůže. Zkus pod vodu. Ona nemůže. To má pomoc. Jo. Zkus jít pod vodu, půjde taky s tebou. Zkus jít pod vodu. Nemůžeš už umřít. No, skončíš hru. Pod vodu na tebe nemůže. No, můžeme udělat vymažete to. Jenom už to dáme pryč. Mě zajímá ta stíhačka, sakra.
Nevychvěj. Tak ale vymaž tu vodu. Diano jméno. Potřebujeme udělat nějakou dobrou mapu. Tak, Ty to ty to vymazal? smazal nebo já? Ty možná. Ty to smazal. Já nemám jenom vodu. A jsme po zemi. A dobře. A je. My jsme na tom hůř. A počkej, já sem dám nějaký random. Tak. Teď ho rozšířím. Tam takhle. Já Takhle ne. Takhle wise ho smažeš. Takže odebírám titul to. Teď... Co jsi to udělal? Co jsi to udělal za Co jsi to udělal? Počkej, postav nějakou normální mapu. Problikává. Vždycky problikává. Chábze? Já se prosím pryč. To tvojí. Já to nemůžu nabarvit. Jenom Tvojí. to tvoje nemůžu vymazat. Čekej, nech to. To jsem trošku nedomyslel. Jo, dobrý. Bara. Jo, kdo má vlastně dneska svátek? Ne. A nikdo, ne? Někdo. Paní Bíhla. Já nevím. Já nechci nikoho urazit, ale vážně nevím, kdo má dneska svátek. Já bych to řekl, abyste to napsali do chatu. Koukej si, jak to je velký. Nechci ani. Jo, ty to chceš celý vymazat? Na celý ne. Celý ne? Celý ne. Tady ty věci mi tu nech. Tak, a já se to zase začnu stavět. Taky něco postav. V tomto rezoru je yellow key. Takže žlutý klíč, tak něco udělej na žlutý klíč. Já zkusím udělat jenom tu stíhačku. A taky bych si mohl vymazat tady ten jeden blok, který mi tu teď vadí. Ty to nebude neviditelný, ti řeknu. Mě zajímá cháze tohle. S kódem. Dobře, na celý kód. Který ti nebude... Chábze. Ale to se stalo. Já jsem si chtěla kliknout na ten blok. Já jsem si chtěla kliknout na to. Byl to před mnou nastavení a on se kliknul vedle a jsem se umla. To je omyl. Já nic, já muzikant. Ty muzikant? Ne, správně. Ty nic, ty poseroučka. Nebo já mám ti ban, nemůžu ti dát ban. Ale, čekaj. Nejvíš. Ne, event? Nějaký event. Podíváme skvělečka. Protože podle mě musíme nějak aktivovat. Možná, ne. Podle mě třeba novýma věcma ji můžeme aktivovat. To dává smysl, ne? No, nebo to nemůžu udělat bot? Dobre. Nebo to nemůžu udělat
ten králík. Jí dáme něco, půjde do toho. Bara, bara, bara. Bili, bili, bili. Karamba, chápe. Zkusíme. Nestihnu. Ty si to nemůžeme už postavit. Mě už to zpěvé to nastavení doslova. Nevím, já jsem myslím náhodně, už to nefunguje, dobrý, už to nefunguje. Miano, meno, kapose. Bara, bara, bar. Co je lepší, bara, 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 nebo byry, byry, byry? Dobrý, no. Nudný. Nuda. To je, když nestavíme společně mapu. Já mám jednu nejhorší je, že zkusím něco udělat. Co je to auto? Nebo to letadlo? Počkej, kde mám všechny věci? Ne. Musíš to vymázat. No dobrý, ale my to musíme dát do přesné polohy. Ne, ještě trošku. Je to, že... Ne, co ty děláš? Jde to do přesné polohy. Ještě trošku víš. To dám. No. No. Ale jo, přesně. Diano, jméno, koko. Para, para, para. Mě něco zajímá. No, takže jsme minule hráli ten park, tak bych si ho chtěl možná pak taky zahrát ještě. Takže jsme tvořili svůj vlastní ten zábavný park. Jo. Pamatuješ? Ten si pak chtěl taky ještě zahrát, pak někdy. Ty jsme ještě nikdy neukázali divákům. Zkus to. Pojď sem, ty už to můžeš zkus zapnout. Už tu hru. Ale ta stíhačka bude moje, že jo? To je... Ona... Už to je lever. Jenom na jedno... Bylo. Na jedno použití. Ok, jo, ještě něco ukážu. Vejde. Ty jsi byl... Já mám jeden chytrý nápad. Dám to někde hodně vysoko a potom to vlítne dolů a bouchne to. Ne, nepadáš.
Ale ne, nebudeš mi to mazat. Nemáš mi to. To co tam děláš? Já chci vylet na... Když smažené ty věci. Já chci nahoru. Nepůjdeš nahoru, Já- teď barem. Ale já chci, víš co udělat? Dát tam letadlo. Ale musí dát letadlo. A. Ty si vážně vymazal moje letadlo. No hotovo. Udám jenom slou, jako bych se úplně nahoru. Ale, chápze, já tak chci udělat to letadlo. Jupi, Chápze, ale, konečně. chápze, Konečně bude klid. chápze, ale. Ty zlobíš, já nezlobím. Já to chci udělat to letadlo. Nebo tu stíhačku. Chápze, Neuděláš. ale Necháváno. nebo se odpojím, bez mít smůlu, budeš tady. Pápa, jdu pryč. Ne? Se nemohl... Tak asi čau lidičky. Ne. Mějte se hezky. Ne. Nejsem ze hry. Bye. Nejsem na videu. Dobrý, já už jsem skončila. Prosláty. Ne, já jsem nekončím. A ty furt natáčíš. Jo, tak teď končím, tak zatím čau.